Zdravím diváčky a diváky mého kanálu. Dnes jsem si pro vás připravila video, podle kterého si můžete ušít kalhoty. Já jsem si ušila kalhoty takového neúplně volného, ale ne zase upnutého stylu. Dole se sužují, jsou lehce pod kotníky, mají dvě kapsy. Takhle z boku se do nich jde. A v pase mají takový lem, takovou manžetu, ve které je vsazená 5 cm guma. A to je úplně všechno, co na nich je. Jsou hrozně jednoduché. Dělala jsem to podle střihu, který si můžete také na sebe vyrobit podle videa Základní střih na kalhoty, který mám na svém kanále. A potřebovala jsem na to 135 cm látky. Látku jsem tentokrát použila. Látka se jmenuje Bengalin Jacquard oboustranný. Oboustranný Bengalin Jacquard. Byla to šíře 140. Já jsem to stříhala na šířku, ne na délku. Uvidíte vše ve videu, protože ten Jacquard, ten Bengalin pruží. Tak to potřebujete, aby vám kalhoty pružily do šířky, abyste si mohli v nich pohodlně sednout. A proto jsem to stříhala na šířku, ten střih jsem pokládala. Všechno uvidíte. Když už máte ten střih, který si můžete vyrobit podle mého videa, tak je to hrozně jednoduché. Takže dáme se do toho. Teď jsem si položila střihy na látku. Látka je... Je to kostýmová látka, kostýmovka, jacquard, někde se to nazývá, která ale pruží. Takže někde to mají pod názvem Bengalin. Já jsem to koupila pod názvem Bengalin jacquard, ale u nás kostýmovek Bengalinu je taky hodně, ale v obchodě vyzkoušejte, jestli pruží nebo ne. A u toho Bengalinu je zajímavá věc ta, že on normálně látky vám pruží do šířky. Ty jsou pevné kraje, jo? Všimněte si, to jsou pevné kraje. Normálně bychom pokládali střih takto. Bengalin ovšem nepruží do šířky, dívejte se. Vůbec. On pruží naopak do délky. Takže, protože pruží do délky, tak já ten střih nedávám po délce, ale na šířku. Já potřebuju, ať mi ty kalhoty pruží do šířky, jak si budu sedat. Já nepotřebuji, ať se mi natahujou, jo? Takže proto je střih dávaný na šířku. A ještě jedna paní se mě ptala, jak je to s okrajem, že někdo jí říkal, že střih se nedává podle okraje látky, ale podle středu látky. To je pravda. Já jsem si tu nakreslila ještě na ten střih ku osu, střed polovinu toho dílu, tady. A prostě toto s tímhle okrajem musí být všecko vodorovné. Klidně si to přeměřte, jak je to od okraje. Musí to být vodorovně. Kdybyste to dali křivo, aby se vám to tam jako lépe vešlo, tak se vám ty kalhoty budou kroutit. Budou se vám nohavice točit. Takže to je ten důvod paralelně s krajem, vodorovně. No, nesmím to dát takhle, aby se mi to tam vešlo. Takže teď to mám položené. Obkreslím to. Dám tomu, odkolik mě toto pustí, 2 cm, 3 na založení a jenom to vystřihnu. A ještě jsem neřekla, že výhoda tady tohoto, tím toho, že jsme si udělali ten střih a dali jsme to takto, tak jsme ušetřili látku, protože takhle to mám 65, to bylo, než jsem to ustřihla, jo? 65, takže 130 jsem potřebovala látky. Kdybych to stříhala normálně, kreslila, tak bych potřebovala těch 155, jo, a měla bych hodně velké zbytky. Takže mám to ustřižené. Ještě jsem neřekla, tady jsem si to 4 cm nahoře přední i zadní díl založila, protože budu přišívat páse takovou manžetu s gumou, jo? Takže toto jsem ještě neřekla, že jsem to zakládala. Střih můžeme dát bokem. Tak.
3 cm dole jsem si přidala na zahnutí. A protože jsme kreslili na rubu, jo, takže na rubu si uděláme křížky, ať se nám to, protože to je podobné. Jo, takže takto. A z tohoto kousku ještě bude ta manžeta. Takže toto vyhazovat nebudeme. Ale toto je na nic. Tak. Tak. Takže máme přední, zadní díl. Manžetu ustřihneme až potom, až budeme mít sešito, aby jsme přesně tu délku si změřili. Látku dáme bokem, uklidíme křídu, toto si necháme bokem. No a teď vlastně my, když to máme lícem dovnitř, tak začneme sešívat sedy. Takhle to sešijeme, sed na předním díle a sešijeme na overlocku sed na zadním díle. Nit buď černou nebo takovou tmavě zelenou. Jedno z toho budu potřebovat. Takže teď sešijeme jenom sedy. A ještě než sešijeme ty sedy, tak jsem se rozhodla pro malou změnu. Já si tam udělám kapsy. Takže jsem si ustřihla 23 na 17 dva obdélníky z té samé látky. Tady z toho, z té části, co byla tady, jo, to vyšlo. A potom jsem si ustřihla dva obdélníky z úpletu stejné velikosti, 23 na 17, takže mám 4 obdélníky. Mám to teď složené lícem na líc, tyhle dva, a tyhle dva mám taky lícem na líc, jo? Teď si ty všechny 4 obdélníky sunu pod to. A teď mi jde o to, tady mi to musí sedět, tady to budu odstřihávat a tady mi to musí sedět. Jo, já si vlastně udělám na těch obdélnicích tady tohle ze šikmení, tu konturu podle předního dílu. A to udělám nejjednodušeji takto. Řežu podle předního dílu všechny 4 vrstvy té kapsy. Tak. Tak. Tak, teď to mám přesně. Vyhodíme. A teď tyhle dvě stejné barvy, jako jsou kalhoty, dáme bokem. A tyhle dvě, které jsou jako ten předek té kapsy, to, co bude ležet směrem k nohavici, ne k noze, jo? Tak si to pod tím nechám. A od vrchu si odměřím 16. A tady si odměřím 4,5 třeba. A tyhle dva body spojím. A teď to vlastně podle té linie uřežu. A teď to dám bokem. Tady máme to zaoblení. Takhle to bude v kalhotách. A teď si tady udělám takový oblouček, jak chci, abych měla tu kapsu zaoblenou. Někdo si to udělejte větší, někdo menší, někdo si tam dejte špicu. Můžete to mít bez toho zaoblení, já to chci takto. A to je všechno s kapsou. To je hrozně jednoduché, vůbec se toho nebojte. Je to daleko jednodušší než kapsa našívaná zvenku.
No a začneme tím, že toto máme rub. Začneme tím, že na rubu v tomto rozmezí si přižehlíme centimetrový proužek flizelinu na rub. To stejné tady. Taky z rubu centimetrový proužek flizelinu. A potom na líc. Jak to dáme? Tak to dáme. Když se to potom otočí. Tady toto chci mít, jo. Takže líc kapsy si dáme na potom, až potom flizelinu, jo. Takhle. Líc kapsy, ano. Sem. A přišiju to. Můžete to i na rovnou stehu, nemusíte na overlocku. A za chvilku budeme pokračovat dál. Přižehlila jsem si proužek flizelinu, mám černý, tak jsem ho použila. Ten použije málo, protože většinou potřebujete bílý, tak jsem použila ten můj černý. Na líc, kalhot a kapsa jsem dala. I nevím, jestli jsem řekla, že to je bavlněný uplet, jo? Nechtěla jsem dělat ze stejné látky, aby to nebylo zbytečně tlusté. Teď to ohrnete už tak, jak to bude. Můžete si to zažehlit, nemusíte, jak chcete. Ale jde o to, aby o milimetr ta kapsa, to zelené, bylo skované. Ta vnitřní část kapsy musí být skovaná. Nesmí vám to takhle, nebo jestli to tak chcete, jako ozdobu, můžete. Ale má se to dělat tak, že to je prostě skované. A takhle na šířku to prošiju. Jo? Tady to stejné. Takhle. A takhle na šířku to prošiju. Centimetr ani ne od kraje. Narovno z toho. Zažehlila jsem si to, prošila jsem to na šířku patky rovnostehem. Teď si to dáme na rub. A teď už si dáme, toto máme rub. Tak to, aby nám pasovali. Tak to. Aby šel tady vidět líc vepředu. Tady bude vidět líc. Takže rub se kouká na mě teď. Tak a teď si to dáme přesně na sebe. A teď se šiju tyhle dvě vrstvy. Ten úplet s tím bengalinem. Tady, tak. Tady nám to musí přesně pasovat, jo? Takže a toto už budu sešívat tyhle dvě vrstvy k sobě na overlocku. Takže sešiju toto, jenom tuto stranu a toto, až to budu mít, tak si k sobě přichytím tady tyhle tři vrstvy. Tady v krajičku prošiju a tady si to v krajičku prošiju toto, aby se mi to potom při sešívání kalhot nepohnulo. A toto budu dělat na rovnostech úplně v krajičku. Jo, tady ty boky. Kapsy máme přišité, tady jsem to v krajíčku přichytila. Takhle to teď vypadá zepředu. Takhle budeme dávat ruku. Krásně velká bude, dobrá. Takže teď to dáme líc na líc.
kleje. Takto. To je líp. Takže takto, takto. Ano, kapsy nám jdou vidět, ruby nám jdou vidět. A teď konečně se dostaneme k tomu, co už jsem říkala předtím. Sešijeme set předního dílu a sešijeme set zadního dílu. Máme sešitý set předního dílu, zadního dílu. Teď si to rozložíme lícem nahoru a na to dáme přední díl lícem dolů. Tak to si to položíme. Tak. Takto. A teď sešijeme boční švy. Tak. A potom sešijeme ten vnitřní šev takhle v jednom kuse. Tady si dejte pozor, musí se vám to potkat samozřejmě ty dva švy. A jeden dáte na jednu stranu, druhý na druhou stranu, aby to nebylo moc tlusté. A takhle až do konce prošijeme na overlocku, dělám to na diferenciál 1,3. Kalhoty, boční švy i ten střední šev mám sešitý. A teď jsem si to změřila, kolik to mám v pase. Takhle jsem si to chytla, položila, vyrovnala a změřila jsem si, kolik to mám. 58 jsem naměřila tu jednu, takže dohromady 116, což je super, přes boky to přetáhnu úplně v pohodě, ještě to pruží, tam je rezerva. Takže když mám 58, jak širokou potřebuji manžetu v pase? Tak jsem si řekla 55, ať je to kratší, ale ne zase o moc, aby to nebylo moc nařasené, tady ten šef. Takže jsem si ustřihla 27,5, takže takhle to máme 55, dvě takovéto manžety. A my si to ještě takhle přeložíme na půl a takhle na půl. Tady to bude přišité a tady bude bok. A já si ten bok nahoře o centimetr ještě zúžím. Takto. Tak jo. To stejné tady. Tak. To je přehyb vprostřed. Tady to bude přišité. A nahoře se mi to centimetr tady bude zužovat. Že jak to ustřihnu, tak budeme mít dvě takové Včka. Tak. A něco musíte mít všechno přesně stejně. Tak. Tak si to chytím. A takhle to ustřihnu. Tak. A teď máme ty manžety tohoto tvaru. Jo? V tom místě ohnutí, jak to bude ohnuté nahoře, tak to musí být uši od centimetr z každé strany. A teď si najdeme, kde máme líc, kde máme rub. A dáme to líc na líc. A sešijeme tyto Včkové strany. A potom si vezmu 5 cm gumu, asi černou. Dám si to kolem svého pasu, kolik potřebuju, aby mě to nestahovalo, ale zase, aby to nebylo volné. Odměřím, 2 cm přidám, ustřihnu, protože se to bude překrývat. No, takhle, centimetr a centimetr se to bude překrývat při sešití gumy. A sešiju si gumu do kruhu a vložím to do sešitého tohoto kruhu a potom to jenom přišijeme, ukážu vám. Máme sešitou tu manžetu, máme sešitou gumu do kruhu. Vidíte, manžeta je trošku užší než ty samotné kalhoty. Teď tu manžetu složíme už jak bude, lícem ven. Tak na půl. Teď do ní vložíme tu gumu tím švem. Já to dám dozadu,
A tady to dám dopředu. Takhle si to chytím. Takhle to do toho umístím. Teď si ty švy. Tady jsme. Já si to takhle jenom se špendlím, aby mi to neuteklo. Tak. A tady taky dám šev dopředu směrem. Švy směřují dopředu. Tak. A teď to, kalhoty mám na rub, jo, obrácené. A teď tu manžetu vložím dovnitř. A ty boční švy, jak to mám tady přichycené, na kalhotách jde šev dozadu. Tady na té manžetě oba dopředu. Tak musíte to mít úplně přesně. Takhle si to sešpendlím. A tady to stejné. Na kalhotech jde šev dozadu. Tak, ať mi to švy leží. Tak. A teď to dookola sešiju vlastně tři vrstvy. Dvě vrstvy manžety a jednu kalhot. A ještě si pohlídejte. Tady ten šev sedu. Tady jde doleva. Tak si ho, já si ho radši přišpendlím, abych ho i přišila doleva. Jo. A na druhé straně jde zase tam. Takže tady. Takhle si to jenom sešpendlím, abych potom nemusela pátrat, až to budu mít ve stroji. A dookola ty tři vrstvy sešiju. Guma do toho ne, jo? Guma je volně v tom tunýlku, v té manžetě. Takže jenom ty tři vrstvy té látky sešiju overlockem. Manžetu v pase s všitou gumou máme přišitou. Teď ještě si to, tu gumu vevnitř si udám takhle hodně nahoru. A v místě toho švu to prošiju tady taky a asi ještě i vprostřed to nějak přichytím, protože nechci, aby se mi ta guma v tom tunelku posunovala nebo aby se mi zohla vevnitř, jo? Takže aby ta guma pěkně v tom seděla, tak si to tak lehce přichytím rovnostehem a potom je dobré kalhoty vyzkoušet a zahnout. Délku si můžete zkrátit, kdyby byla dlouhá. A teď, jak to budu začišťovat. Já to jenom obšiju overlockem, založím asi ty 3 cm a na elastickém stehu, elastickým stehem to prošiju. Můžete coverlockem, můžete dvojehlou, musí to jenom pružit, jo? Abyste vám to nepoprasklo, když to budete oblíkat. Tady coverlock, můj ozdobný steh by se mi tu nelíbil, to už by rozbilo ten vzor, takže nejméně nápadný bude rovnostech, ten můj oblíbený stromeček. Přežehlím a kalhoty budou hotové. Koukneme se na hotový výsledek. A máme hotovo. Kalhoty jsou ušité. Tady jsem v těch švech přišila tu gumu na boku ve švech. A vepředu a vzadu jsem tady udělala jenom tady, ani ne centimetr, a tady začátek a konec gumy jsem jenom prošila. Nedělala jsem celou čáru, aby mi to nenarušilo ten vzor, takže je to takové nenápadné a vzadu úplně to stejné. V tom středu tady je to malinko zašitý a tady. Takže se vám nebude točit guma, nebude se vám v tom nějak rolovat, překládat. Dole jsem to 3 cm, nejdříve overlock, potom 3 cm jsem to zahla elastický steh, takže to pruží. Kalhoty jsou hotové a můžu je nosit. Já vám moc děkuji za pozornost, děkuji za vaše lajky, za vaše odběry a budu se těšit někdy brzy na viděnou.